Dnešní opening. Dneska se určí, kdo kolik bude otvírat eku. A může to být 0, 6 nebo 3. To znamená, vypočtete míček, kam vám to spadne, tolik dostanete peku. A dneska otvíráme 3 Elite Trainer boxy, takže hrajeme o tenhle ten Elite Trainer box. Tak hažte míček. Rychle. Čup, Eriku. Oj! To se odrazil. Ha. Tak, Patrik 6, Erik 3. Takže kolo 2, druhý booster box. Do kolik otevře balíčku? Pojďme. Stoupni si Eriku, pošli. Jo. Eriku. Počkej, pojď. Jo, zase 6 a 3. Třetí kolo. Jo, mám. Hop, Eriku, ne. Jo. Hraješ o míčky? Jo. Kolik? 6 a 0. A 2 a 1, pojďme. Oj, Erik má 2, takže Patrikovi zůstává 1. Čau lidi, vidíte u dalšího dílu Patrikovi Pokešovu. Čau lidi, Erika tady. Dneska zase otevíráme novou, teda maraton v Paladin Fates. Furt běží soutěž, musíte hledat skrytého Pokémona, nejrychleji to musíte uhádnout a musíte uhádnout nejhlavně. Jaké je edice a jak se jmenuje? A hlavně dejte like, odběr a komentář. Jasně, a jsou tam malý skrytý úkoly, indicie. Může být něco v popisu videa, něco se objeví ve videu a můžete získat plus výbory. A my dneska jsme si dali takový malý challenge, že? Máme 3 Elite Trainer boxy. Uh-huh. Patrik v prvním vyhrál 6 balíčků, 3, 6, 3, ale v posledním to projel 8-1. To znamená, je to vyrovnaný, je to 13-14. Já dneska hraju s Erikem. Jo? Jo. A dneska je to Battle Patrik a Erik s tátou. Je to tak? Tak začni otvírat ten první. Minule to padalo, že? Mm-hmm. Paťáku. Minule to padalo. Já si myslím, že dneska tady padne, že dneska tady padne tisíc. Ale když ty říkáš, ty chceš folie, tak já ti dám folie. Jasně. A hlavě, a my hledáme jo. Co? My hledáme černýho Charizarda, Eriku, že? Pojď. A neukazuj nám tu kartu, dáme potom jako battle proti sobě. 3, 2, 1, teď. Sakra, on má toho. My máme jenom EXku. On má velkou EXku. Hele, já si myslím, že to se minule stalo, že minule na mě padla v posledním balíčku 2 karty, ale v posledním kartě bylo jenom holo. To znamená, možná může padnout balíček, kde můžou být fakt 3 karty. 3? Já si myslím, že můžou být i 3, protože mě padly místo 2 reverse holo, mě padly 2 karty. A poslední a karta může být velká IX. Tak jedem, pack 2. 6. Jedem, Eriku. Pojď, Eriku. Zatím je to 1-1. Jedna. I když jako mám silnější kartu, takže. Má silnější kartu, ale. Gasly, Ralf. Gengar, Eriku. Máme tam něco. Uj, jenom holo, nám dneska nic nepadlo teďko. Co padělá? Mám taky. Takže pořád 1-1. Eriku, dívej, co tady máme? Pikachu tady máme. Takže jdeme na to. Hele, tady může být small shiny Pikachu, Charizard small shiny, velký. Eriku, mám ohního! Pojď Charizarde, pojď! Ale Pikachu, Eriku, Pikachu. Pikachu. Pojď, chceš Pikachu a? A I'm tam. Ej, mám jenom Goldengo! Shiny bro. Oh, on má malou small shiny. Takže Patrik jde 2-1 do vedení. 2-1. Nepejsek, no. Hele, jdem na to, Eriku. Teď potřebujeme najít 2 karty. Potřebujeme. Ne. Hele, já tam vidím něco stříbrného. Hele, my tam něco máme. My tam máme něco na předposlední kartě. Oj, máme. Small shiny! Právě vím! Oj, a te paumy, ten nám spadl minule už. Eriku, tady máme, no? Daj mi folii. Ale nezapomeňte.
Ale mám o hodně lepší karty. Jestli chcete soutěžit, musíte mít like, odběr, komentář a v komentáři odpověď tajného Pokémona, jméno edici. A můžete získat plusový body za Pikachu další, za tajný jo. úkoly nebo něco, co se objeví ve videu. Můžete... Dívej, co tady má. Co, počkej, co to je? Co tam je, no? Co tam máš? Big Shiny! Raichu, go back! Jožo, má Raichu! Raichu, go back! Raichu! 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 On má Raichu! My dneska najdeme... Raichu! Big Shiny! Já mám Raichu! Máme Big Shiny! Já mu říkám Raichu! To je Raichu! To je parádní Raichu! Eriku, pojďme! Pojď! Já doufám, že ten třetí Elite Trainer Box nám... Tam něco mám! Tam něco máme! ...přitáhne toho... Charizarda, čekej. Já? Eriku, co? Je tam? Big Shiny. To není Big Shiny. Má EXku. Holo. Počkej, to jsme už měli minule. Ale tady se asi budou vyhrávat stejné karty, půjdou mezi soutěžíci. Pohod. Já to něco mám. Počkej, já ti musím počkat, ty jsi mi taky trošku u toho. Ale ohnivá, Eriku! Tak to musím padnout Charizard, jo? Small Shiny! Small Shiny! No? Small Shiny! Mini. On tam má trenéra! Tyjo, Patriku, to dneska padá, co? Ale pořád, hele, je to 5-6, pořád je to Eriku vyrovnaný. A my máme obalíček navíc. Dávaj to na sebe už. My máme obalíček navíc, takže to může skončit remízou, ale mohly by tam být někde dvě karty, že jo? Charmeleon! A Charizard tam není. Ale máme Raichu, holo! Já nic. Škoda, sakra! Nám padl Charmander, Charmeleon a mohl tam být ten Charizard! Eriku, už mám dlouho nepadla karta. Počkej, Paťáku, jsi napřed, čekej, pojďme, jdeme toho Charizarda. Černý, oj, nic, Golden Go holo. Nic. Sakryš. A to je nulé roko. Ty chceš Golden Go, počkej, Paťo, on se Golden Go, kde je? Tady je. Ale... A spíš čtyři. Tak počkej. Pineco, Primate, Scrap, Eriku. Co to je? Small Shiny. A jaký ale? Dáš mi folii? Piggy. Máš? Piggy. Small Shiny. Počkej. Taky Small Shiny, ale... Oj, Snorlax, a máme lečonka, máme prase. Pozor, pořád Patrik vede obot. Musíme najít dvě karty na jedno. Big Shiny! To není Big Shiny. Hej, jako! Tam spadlo minulé. Jako! Ne? Co? Jako! Trošičku jsem si tady vyděsil, ale... Oj, ten nám spadlo taky minule už, aj tady tenhle! Pořád je to obot. Počkej, Eriku. Eriku, já mám Goldenga. Počkej, Gengar. Kasli, Mimikyu, Reverse Holo. Juuu. A já nic. Patrik poslední obot. Balíček. My máme dva. My máme Eriku Last Pack Magic. Ne, teďka Charizard. My máme Eriku. A my máme. Teď to chce dvě karty. Dvě karty chcela. Eriku, dívej, co tady je? Máš folii? Folie. Máš tam Mew EX-a? Máš tam Mew EX? Máme Small Shiny. Ukaž, co máš? Skatrunner, tyjo. Ukaž ho. Ukaž. Krásný, schoviš to. Tak, Eriku, Patrik pořád vede o jednu kartu. Dva, čtyři, šest, osm, já už nemám. Devět. Ty jsi měl 13 balíčků a 9 karet, tyjo, to je hodně. My jsme měli raz, dva, čtyři, šest, osm.
taky ze 13, ale my máme Last Pack Magic Ericu. Může to být remíza? Může to být remíza, anebo nám můžou padnout dvě karty. A nebo nic. A nebo nic a Patrik vyhraje, a nebo dvě karty a vyhrajeme my. Takže jsou oba dva scénáře, oba dva nebo všechny tři. Můžeš vyhrát, může to být remíza a můžeme vyhrát i my, protože můžou padnout dvě karty. Ohnivá, Eriku, ohnivá. Tak my půjdeme čarisa. Myslíš, že to bude tam čarisa. Uděláme to po čím čaro? Gasly, student, tady jsou Kilowattrel, Charmeleon, Charmander Reverse Holo. A my tam něco máme. My tam něco máme. Brosky čary! Ohoho! Na poslední kartu já pádu. To není možný, ale. Tak to je Last Pack Magic Ignuha. Na posledním balíčku. Poslední balíčku na společnosti. A to je remíza, to je EX. Je to remíza, ale spadl nám Charizard. A Charizard dělá co? Bere všechno! Ale já si myslel, že toho normálního. Ne, jasně, toho ne, musí vyhrát ten alt-artovej. Ale dívej, hele, dívej, co padlo v jednom balíčku. Hele, Paťo, v jeden balíček, jo? Hej. Počkej, dívej, v jednom balíčku. Dívej, Charmeleon a Charizard, tohle. V jednom balíčku. V jednom balíčku. Tak to je štěstí. Hele, poslední balíček Charizard, to je možný. To není možný. Hele, tak tím pádem, počkej, ty mám jich 18, že? 18 z 27, to je 66%. To je hodně dobrá edice, kde to padá úplně jako brutálně, co? To budou, hele, a nezapomeňte, karty, které se budou opakovat, tak se budou vyhrávat, rozdělíme mezi ty, přidáme všechny tady ty různé karty, nazbíráme ty zajímavé, takže musí like, odběr, komentář a co musí hledat? Skrytého Pokémona. Ano, a bacha, můžete říkat plusový body za rychlost a za tajný úkoly. Dáváme do videa i do popisku, takže ano. Můžete získat speciální body a bude se vyhrávat, že sečteme body ze všech čtyřech dílů ne. Dohromady. To znamená, první tři vyhrajou. A my se uvidíme u dalšího maratonu, kde zase otevřeme tři Elite Trainer boxy. Tak se mějte a uvidíme se příště. Čau. Čau.